neděli v srpnu, parkním areálu Skalka, budeme hrát a zpívat hůklí. Že bude to dálka. Hele, nám je jasný, že je ti do nás prd. Co když ale nebudeš vědět, kam by se z neděli 3. srpna vrt? Takže, jestli jsi zbrt a nejsi člověk nedobrý, přijď na Bůhví, bude to dobrý. První neděli v srpnu, barokní areálu Skalka, budeme hrát a zpívat. Bůhví, že bude to dálka.